Vítám všechny, kteří rádi jedí a neradi vaří, nebo to jen nestíhají. Jste tu správně. Dnes naposledy budeme vařit s Hankou Wagnerovou. Ahoj. Ty někam jdeš? Nebo... No, vařit vajíčka. Jsem si říkala, že to je taková speciální příležitost, zároveň bych chtěla říct, že takhle já vypadám, když vařím vajíčka, takhle já vypadám, když ráno vstanu. A myslíš, že tohle je jako... Já jsem si říkala, že zároveň, když se vidíme naposled, že to je taková speciální příležitost. A ty si říkal, že budeme tančit s pánví. No ale já jsem myslel pánev, ne pánev. No, to jsem právě nemyslel. Já jsem myslel tamhle, vidíš to? Pánev. To mi bude. Já budu tančit. Já budu tančit se vším, co bude. Dneska máme takový vajíčkový den, uděláme si fritátu a míchaný vajíčka. Fritáta, to je... To je italská omeleta. Děkuji. A míchaný vajíčka, to je vlastně asi jednoduchý, ne? To zvládnu já. Hele, to si myslí každej, ale uvidíme. Trošku je vychytáme. Fritáty uděláme víc, to je takové jídlo, který se hodí i pro víc hostů a když podívej, hele, kameraman, ten si určitě dá, režisér asi taky. Takže ji uděláme z 8 vajíček, takže potřebujeme sem vyklepnout 8 vajíček. Umíš jednou rukou? Jednou rukou? No. To neumím, počkej. Máme náhradní vajíčka? Máme náhradní vajíčka, neboj. Tadyhle jsem házel. To se strašně nepovedlo. OK. No. Ty jsi rafinovaně schoval tu ruku, aby nebyl vidět ten trik s tím, jak jsi to udělal. Tak počkej, tak ještě jednou. Jo, ještě jednou. A ty to rafinovaně teďka zkoušíš, abych já je vyklepal všechny. Ne, ukáž. No, dobře. Ale easy. No! Vůbec nevím, jak se mi povedlo, to bylo Vidíš to? prostě náhoda. Počítáme, jo, Zoško, tohle je kolikátý? Co teď? Teď do tohohle vmícháme trošku mlíka. Okay. Beru mlíko. Jo. Celý, jo, zase. Celý ne, tadyhle dáme jenom takovou půlku zhruba tohle. Tak, zhruba tak jako deci. Tak, parmazán na dobrou náladu, tak prosím. Hele, a ono nám tady vzniká z toho takový jako výtvarný umění. A jo, vidíš to. Takhle třeba. Takhle třeba. Jo, super. Výtvarný. Ještě trochu. A teď tam přidáme trošku soli. Zase přiměřeně, jako v receptech. Přiměřeně jako v receptech. Nikdy nikdo neví, co je. A teď to prosím tě to Jo, tak na to se těším, to můj úplnej tady jako rozňachňovač. Rozňachňovač, ano, Hanka ráda rozňachňává. Kdybyste potřebovali něco rozňachňat. Já normálně vybrkněte, já opravdu přijedu. Přesně tak. To je podle mě to jediný meditativní, co na tom jako je. Takže jsme nahřáli pánev. Nalejeme tam trošku oleje, to už znáš. Oleje. Že troška znamená vlastně hodně. Přidáme k tomu máslo, protože tuky dodávají chuť jídlu, proto všichni máme rádi tučný. Všechno si to pamatuju z minulých dílů. Tak, dáme tam cibulku, jo? Pojď. Cibulku, tu už jsme si nakrájeli předem. Tak jsme nechtěli znovu vidět, jak se peru s cibulí. Hele, a teď vím, teď prostě dozlatovám. Nejdřív to musí zesklovatět, pak to bude takový jako to chce čas. Pěkný, jo. Já k tomu udělám ještě trošku zmatek, protože ti tam přihodím papriku. No ale počkej, ještě to není dozlatovat. Ještě to není, tak já ještě počkám. Podívej se, že takhle tady nepopiješ rohlíkem teďka. Já tomu rozumím, to ne, to prostě chceme to mít dokonalý, skvělý. Ty jídla, ta chuť těch jídel, to je v detailech. Ale dobrý, už se tam trošku blížíme, dobrý. Už to začíná zlátnout. Už to začíná zlátnout, jo. A už můžu tu papriku? Můžeš, no. Tak já tam tu papriku teďka opatrně. Ale opatrně, právě, jako no. Malinko mám obavu. Tak, to jen si poňochňám. Poňochňáš a teď to necháme, tu papriku necháme jenom, já vím, že jsi to chtěla říct, jo, ale tu papriku necháme jenom tak jako zavadnout, jenom tak jenom jako tak lehce jako změkla? Aby tak lehce změkla. Tohle už vypadá krásně, tak tam přidáme ty vajíčka. Jo. A jenom to lehce rychle promíchni, aby všechno bylo všude a pak už to nechej. Tohle je přesně ten rozdíl mezi tou italskou a francouzskou omeletou, protože u té francouzské, která se dělá jako tenčí, tak tam naopak se to projíždí furt tou špachtlí, aby se tam dostal vzduch. Jasně. Zatímco tohle už tak takhle necháme a až teď to necháme na takovém jakože středním plamení, to necháme probublávat a
pak to dáme na chvíli do trouby, kterou jsme si už předehřáli na 180 stupňů. Už to je? Už se to blíží, hele, jak už to zpevnilo, už to drží. To je krásný. To drží. A my to dáme teď do trouby na chvíli. Tak jo. Akorát. A mezi tím, než se nám to tady dodělá, tak si připravíme ty míchaný vajíčka. Tři vajíčka já tě budu držet. Dobře, a jednou rukou, jo? Hele, můžeš obou ruč, můžeš jednou ruč, počkej, ale takhle máme ten bordel, tak... Potřebuji teda domů taky, až to budu dělat někoho, kdo mi bude takhle... No to nevadí, bude tam vápník. Budeme vyndávat zase ten vápník, ano. Ale klidně, když budeš potřebovat domů někoho, kdo ti bude rozbíjet vajíčka, tak prostě zavolej a... To dokážu, to je prostě o praxi. Člověk to nesmí bát, no tak jako... Co teďka uděláme? Dáme do těch vajíček. Už teď. Počkej, a to ještě není na rozehřátý? To není na rozehřátém ohni, to je na studeno a tam dáme pár kousků úplně studeného másla. Teď to dáme na oheň a budeme to míchat. Tak. Můžu, jo. A teď to začni míchat. A musíme udržet, jakmile to začne se srážet ty vajíčka, tak to dáme stranou z toho ohně. Wow. Teď to máslo si musím rozpustit. Můžeš, takhle klidně vezmu to maso, tím máslem po tom dně. Se to bude rozpouštět. Už se to sráží, takže to dáme stranou. A jenom to mícháme tady. Teďka furt ta teplota je, ale ta teplota je z té pánve, že to nepotřebuješ, nepřidáváš už tam nepřidáváš už z toho ohně a tím to právě... To je teda skvělej trik. Tím udržíš právě to, že ovládáš to, jak moc se to srazí. A když se to přestává zase srážet, tak to na chvilku vrátíme na ten oheň. A furt mícháme. To je skvělý. Já jsem si říkala, čím to je, že když jsem náhodou dělala míchaný vajíčka, že se mi to vždycky tak jako zdrclo. Pak to bylo trošku připálený na jedné straně. V podstatě se to nedalo jíst, ale co člověk nedělá, že jo? Už se nám to zase začíná. Zase to dáme dolů a všimni si, že furt jsme to nesolili ještě. No? Ještě jsme to nesolili, protože kdyby jsme to solili teďka, tak tam ono by to trošku zvodnatilo. A to nechceme, takže to osolíme až... Ty jsi dělala všechny chyby, které si jenom dokážeš představit. Takže to osolíme až nakonec. Tyjo, tak to vypadá úplně přesně jak takový ty vajíčka z těch strašně skvělých hotelů, kam jde člověk ráno na snídani a říká si, jak to dělají, proč mě se to nikdy nepovede. No, vidíš, je to už v podstatě... Ještě jednou to vrátíme sem, aby to bylo... Jasně, úplně dodělaný. Aby to bylo úplně dodělané. Tak to je teda opravdu jako hrozně velký objev. To jsem ráda, že jsem si na to vzala svoje glitrované šaty. No, já myslím, že ty tomu udělali nejvíc, že jo, samozřejmě. Normálně tam dáme lžičku nebo dvě studenou smetany a jenom to takhle, no jasně, jenom to rychle promícháme, protože ta studená smetana nám tam, kromě toho, že přidá trochu chuti, tak ještě zastaví to vaření, takže oni se přestanou ty vajíčka srážet a zůstanou v té konzistenci, kterou mají. Teď to teprve osolím. Přiměřeně osolím. Wow. No a můžeme... Tak to je super teda. Můžeme je nadat. Když máme krémovou konzistenci. Tada! No a můžeš je rovnou ochutnat. Můžu, jo. Wow, ty jsou teda fakt skvělý úplně. Takhle se dělají správný míchaný vajíčka, aby byly v krémové konzistenci, solit až nakonec. To jsou oni. Dojíš si to potom? Protože ještě máme v troubě tu fritátu. Fritátu, perfektní. Fritátu pro všechny. Tak já to rozkrojím a můžeme to pak rovnou nandat. Děkuju. Tak co ty na to? To je horký. Je to horký, je trošku. Parmezán. Wow, super, ježíš, to je strašně dobrý. Jo? To je strašně dobrý. A rychlý. A dá se to připravit studený, teplý. Teďka, když to necháš vystydnout, tak se to dá jíst studený. Dá se to jíst takhle teplý. Dá se tam dát jakákoliv příprava. Tam tomu se vůbec fantazii meze nekladou. V podstatě, když vám něco zůstane v ledničce, tak to spotřebujte do fritát. No a to je dneska všechno. No počkej, a to už se víc teda nenaučím? To už je všechno. Teď už musíš vařit sama.
Ale nebo telefonní číslo na mě máš. Jo, takže počkej, takže děláš i donášku? Ne, jenom konzultace. A vy se můžete těšit příště s novým hostem a sledujte moje sociální sítě, sledujte můj pořad a těšte se na další opravdu boží jídlo. Pa. Já se jdu sníst. Ať mě nikdo neruší. Hanka jde jíst. Co vy? Dáte si taky? Dá si kamera? Dáš si jídlo? Dá si kamera jídlo? Jídlo. Je tu jídlo. Boží jídlo. A na závěr, jako vždy, pár rad. Správná míchaná vejce mají mít krémovou konzistenci. Je tedy zapotřebí stále je míchat a nenechat je na pánvi vysušit. Fritáta má nekonečné množství variací a můžete do ní přidat od slaniny až po špenát a brambory v podstatě cokoliv, co najdete a je to k jídlu. Když máte více hostů, fritátu si můžete připravit předem a podávat ji můžete jak teplou, tak i studenou. Navíc ji můžete připravit i více druhů.